vás u dnešního vlogu a dnešní vlog vlastně bude o tom, že my jdeme s rodinou do Rakouska, do Alp na Feráty, takže jedeme tam na 4 dny, takže vám natočím všechny ty 4 dny, co tam děláme a tak. Takže teď je 3:45 a asi nějak ve 2:30 nebo ve 2 jedeme. Dneska je středa a mě právě dneska přijde Shein, takže vám natočím i Shein haul, ale to bude v jiném videu, takže se těšte. Právě mi přišel Shein, takže budu natočit Shein haul. Jsem dotočila Shein haul a je tu fakt hodně bordel. Je takový bordel, to budu ještě teď muset uklidit. Tady budu na tom spát, my budeme totiž spát v autě a tady na tom budu spát a teď tam jsou věci. A tady budu sedět, jo, tady je taška, protože to jinam nevešlo. Asi 2:30 a za chvilku vyjíždíme, takže to bude super. V autě asi budu poslouchat písničky a asi se dívat na novou řadu od Wednesday, protože právě vyšla, takže dneska. Takže je to úplně dobré. Teď jsme přijeli na místo už, teda na to Rakouska a potom vám natočím prostě, jak to tu vypadá a tak. Jsme tady pod takovýma horama a jsme v takovém kempu. Takže já vám teď ukážu, jak tady budu spát. Takže takhle prostě to vrchní patro, to drží na takovém dřevě. Takže tak. Takže já spím jakože takhle prostě na tom a mamka spí takhle pode mnou vlastně, že to taková dvoupatrovka, spí takhle na mě. Teda pode mnou. Dobré ráno. Ale tady už další den. Je teď čtvrtek. Je asi 8:30, protože tak vypadá, jo, ale jsem se vůbec nevyspala. Já nakonec spím takhle dole, protože tam nahoře se nedalo spát. Takže tak a půjdeme někde na Feráty. My jsme teď došli, už jsme u té Feráty a jsou úplně spocená červená, to neřešte. Já vám ukážu, po jaké té Ferátě prostě půjdeme. Tady takhle, jak je to lano, tak půjdeme. A tam, jak je to vrchní, tady toto, tak vlastně tam zase pokračuje ta Feráta. Prostě to nějak budeme obcházet a tak. Takže to je dobré. Teďko je večer. Jsem úplně unavená, protože my jsme se vrátili z té Feráty a my jsme potom začali hrát nějaké karty a různé hry. No a teď prostě už nevím, co mám dělat, protože vlastně tablet mám vypitý, takže se nemůžu dívat na Netflix a není tady ani skoro Wi-Fi. A mobil se mi bez tak taky za chvilku vybije a nemám se to kam strčit do nabíječky. Takže tak jo, a byli jsme ještě u takového potoka, tak vám dám nějaké záběry, co jsem točila pod vodou s tím obalem vlastně. Takže vám je tady dám nějaké. Dobré ráno. Je už teda pátek. V neděli odjíždíme, takže už jenom 2 dny. A dneska půjdeme asi na nějaké 2 Feráty a na nebi nemáme žádný mrak. Takže to je dobré. Dívejte na to, jak je ta voda prostě čistá. A ty skály prostě, to je úplně husté. A já mám tady obal prostě pod vodu jako na mobil, takže vám natočím ještě nějaké záběry pod tou vodou, jak to tam vypadá. To bude husté. Ale to extrémně ledové a kdyby to nebylo jako ledové, tak je to možná lepší, protože tam je ten proud tady takhle a tam by se dělalo mega dobře blbosti, jo. Takže je to tu úplně. California, I've been forced to swim. So hard to ignore you, especially when
prostě teďkom tady čekáme, jsme tady u toho rybníku a čekáme tady na mamku a ještě kamarádku jednou. A půjdeme asi tady tuhle ferátu nad těma skalama. Takhle jak je ten rybník tady. Nebo rybník, spíš řeka. My jsme se teď vrátili od vody a já vám ukážu moje ruce po těch ferátách. Jo. Levá ruka, tady to mám zalepené, tady to mám až do masa. Tady mám puchýř, tady mám puchýř. To je pravá ruka, tady to mám 2 puchýře, tady jde jeden vidět. A tady to mám úplně červené, to moc nejde vidět, ale tady ty 2 puchýře mega bolí. Nejde to moc vidět, ale je úplně, hej, to úplně září. Takže tak. A už jdu asi spát, tak dobrou. Je ráno, už je další den, je sobota a zítra jdeme domů. A za chvilku jdeme na vlastně lanovku a tu lanovku vyjedeme nahoru a potom tam půjdeme různé feráty a tak. A jak jsme vyjeli na ten vrch tou lanovkou, tak to tam vypadalo nějak takhle. Bylo to tam fakt mega hezké. Asi nějak 9 hodin. A byli jsme se ještě koupat jako v řece, ale byla tak studená, že jsem vám nic netočila, protože jsme se tam vlezli a hned vylezli a pak jsme šli už do kempu. Ještě něco s rodičema, zahrám nějakou hru a pak už půjdu spát. Takže tak. Že teďko už je ráno, druhý den, tak už jedeme domů a už se jenom balíme a ještě teďko půjdeme na nějakou procházku a pak jedeme domů. KFC, ale já jsem si dala mekáč a ukážu vám, co jsem si dala. Takže tady mám 2 cheeseburgery a Coca-Colu, jablečnou taštičku a hranolky. Tak před 2 hodinama vyjeli, protože jsem vám nic jako nenatočila, ale já jsem na to tak trošku zapomněla. No, ale to je asi už konec blogísku, takže tak pa.